Dobrý den. Dnes si v našem pořadu představíme paní Marii Dolejšovou, zkušenou terapeutku, praktikující už řadu let metodu řízené a kontrolované detoxikace. Výjimečně jsme se sešli ve venkovním prostředí, v příjemném prostředí Aktiv Centra na pražských Vinohradech, v jednom z míst, kde paní Dolejšová provozuje svoji praxi. Právě dneska v těchto místech proběhl seminář pro členy a přátelé Asociace terapeutů a detoxikačních poradců. Jehož hlavním tématem byla somatologie, tedy nauka o těle. Paní Dolejšová, souhlasíte s tím, že člověk by měl své tělo znát a mít ho rád? No, určitě. Jako vzhledem k tomu, že jsem dělala několik let vlastně lektora řízené a kontrolované detoxikace, tak jsem vlastně na toto téma hovořila už na svých seminářích, protože si myslím, že už ve školách by se měly děti učit, jak chápat vlastně svoje tělo, protože současná medicína vlastně nás vede k tomu, aby jsme si na tu nemoc počkali a pak si přišli vlastně pro lék. Ale s tím já nemůžu souhlasit, proto opravdu si myslím, že by se, oni sice mají děti zavedenou nějakou zdravovědu, nebo jak se to dneska jmenuje. Přírodověda, myslím, ty základní věci, kde se učí nohy, ruce. Tak, ale to samozřejmě je taky velice důležitý, ale pak si myslím, že by to jejich učení mělo právě vycházet z čínského pentagramu, aby vlastně oni věděli souvislosti toho našeho těla. A teprve pak v podstatě teda oni jsou schopní se o to svoje tělo starat. A myslíte si, pardon, že by to už malé děti pochopily? Já nemyslím, já si takovýhle systém výuky bych viděla až třeba na druhý stupeň základní školy, ale už třeba od první třídy, když tě bolí kolínko, tak řekni mi, kolik si toho třeba dneska vypil. Jo, protože ty děti opravdu Proč tě bolí kolínko? Jo, aby začali v podstatě sami na sobě zjišťovat, co udělali třeba dneska špatně, nebo co jim chybí. To je pravda, aby zjistili tu příčinu, proč se jim to stalo, a to už chápe i malé dítě. To už chápe i malé dítě. Bolí mě kolínko, že jsem upadnul. Tak. A nebo že jsem třeba málo pil. Ano. A to je právě to, co si myslím, že už tohle by se měly děti učit na těch základních školách. Jak se starat o své tělo. Pojďme k tělu dospělému, konkrétně třeba k vašemu tělu. Máte, obrazně řečeno, máte ráda svoje tělo, staráte se o něj, a pokud ano, jak? A bylo tomu tak vždycky? To je správná otázka. Bylo tomu tak vždycky, nebylo tomu tak vždycky. Protože každý z nás se vlastně narodí nějakým rodičům, ty rodiče se narodí také rodičům a jde to vlastně až do hluboké minulosti. A my se vlastně učíme přebírat si nějaké životní vzorce od svých rodičů. To znamená, jestliže moji rodiče navštěvovali klasickou medicínu, tudíž já jsem navštěvovala klasickou medicínu. A teprve tehdy, až když jsem si uvědomila, že v podstatě někde je chyba, protože ač beru velké množství léků, tak stále se neuzdravuju. Takže teprve pak jsem si uvědomila, že musím hledat jinou cestu, ale milovat své tělo, to dokáže málo kdo. Protože podívat se prostě s neskresleným zrakem na sebe a říct si, mám tě ráda. Zejména ženy, takhle s přibývajícím věkem se nemají rády, nemůžou se na své tělo podívat a nevidí ale ten vnitřek, vidí jenom ten vnější. A to je právě to, že s přibývajícím věkem prostě těm ženám, když mluvíme o ženách, najednou dochází, že to tělo přirozeně vlastně teda, jak si říkám, stárne. Ano. Ale myslím si, že to je život a jednoho dne najednou si člověk uvědomí, nebo alespoň já, jsem si uvědomila, že mám své tělo ráda, dokážu se na sebe podívat a říct, no ty jsi úžasná. A
pak najednou jsem si uvědomila, že je mi absolutně jedno, že už se za mnou přestali ohlížet kluci. Protože vím, že prostě to, co jsem si potřebovala prožít, kdy jsem viděla, že prostě jako se třeba líbím, tak to už je dneska, už jsem za zenitem, dalo by se tak říct. Ale tím si nemyslím, že prostě by mi to bylo líto. A není to třeba, pardon, s nějakou ztrátou sebevědomí? Protože přece, když se... Ano. Protože jestliže člověk má nízké sebevědomí, tak se snaží vlastně to sebevědomí si nějak dodat. Jo. No. A najednou, když zjistíte, že už to sebevědomí máte, tak je vám absolutně jedno, co si o vás domyslí. Oni stejně, my jsme mluvili o ženách, ale oni muži to taky nemají jednoduchý. Ty bych řekla, že to nesou ještě hůř. Tak. Přibývající upík, vlasy jim vypadají. Ano. Takže to je to, ale to je to samé jako u žen. Mít se rád, ale taky pro to něco dělat. To je právě, jenomže když si uvědomíte, že každý chlap, který se narodí, tak se narodí jako malý klouček. A je zvyklý na to, že vlastně ta maminka vlastně se o něj stará a najednou tento chlap dojde do nějakého věku a teď od ženy očekává, že mu nahradí teda tu matku, že se bude starat. A ta žena prostě mnohdy i v zájmu zachování vztahu, tak potlačí sama sebe a začne se starat o muže, což je prvopočátek jejího krachu. Máte nějaké osobní zkušenosti? No samozřejmě, že mám osobní zkušenosti. Já jsem neměla život jednoduchý, protože jsem se brzy vdala, protože jsem se brzy zamilovala do krásného chlapa. A měli jsme spolu 2 děti, jenomže to manželství nebylo šťastný spojení. A vy, když vidíte, že máte 2 děti a ten život vám utíká a vy víte, že ty děti potřebují otce, tak se snažíte to manželství udržet za každou cenu. Jenomže to je takový, nezdravý sebeobětování z vaší strany. Ano, a to dělá ale spousta žen. Dělá. To dělá spousta žen, to nejsem jenom já. To je bohužel, jak když řeknu, to je takový minimálně 2/3, ne-li 3/4 žen, které se obětují pro muže. A to je prostě velký úskalí, kdy žena prostě má pocit, že musí na sebe vzít starost celého světa. Když jste prozřela, že už je čas třeba dbát i na sebe? Když jsem onemocněla a ležela jsem, vlastně po 20leté manželství jsem ležela na gynekologickém oddělení a čekala mě hysterektomie. Tak jsem si uvědomila, že někde je chyba. A teď se ptáte, kde je chyba, proč k tomu došlo. A najednou si uvědomíte, že prostě ta chyba je ve vás, ne v tom muži. A ještě moje sestra mi přinesla knížku tenkrát, to už je vlastně před víc jak 20 lety, Louise Hay, Miluj svůj život. A to bylo to, co vlastně mi otevřelo oči. Miluj svůj život. Miluj sama sebe. Ono to zní sobecky, ale je to tak. Každá žena by ze sebe měla udělat takového jakoby malého sobečka. No. Nicméně dneska jste úspěšnou, sebevědomou ženou, úspěšnou terapeutkou. Pojďme k vaší praxi. Vy se už 15 let věnujete detoxikační medicíně, tedy medicíně, jejíž hlavním smyslem nebo úkolem je odstraňování škodlivých toxinů z těla. Co teda vím, co jsem si zjistila, tak že jste ale 25 let pracovala ve zdravotnictví, co by administrativní pracovnice na oddělení rentgenu. Pro mě, já si to představuji jako celkem stabilní, dobré zaměstnání. Co vás vedlo po tolika letech odejít z nemocnice do neznáma prakticky, nebo do známa? Víte co, jako pracovat s nemocnými lidmi, to opravdu nikdy nebyla moje touha. Vy jste to, nedělala předtím, vy jste nebyla jako vystudovaná třeba, že byste byla administrativní pracovnice a šla pracovat do zdravotnictví? Já mám v podstatě
dívčí odbornou školu, obor sociálně zdravotní péče, kdy jsme chodili vlastně teda na praxe do nemocnic, do domovů důchodců, do školek, dětských domovů a tak dále, do diagnostických ústavů. A to bylo pro mě něco příšerného. Jako pracovat s nemocnýma lidma, to jsem si vůbec nedovedla představit. Jako já jsem na tu školu jít nechtěla, dostala jsem se tam jenom proto, že si to přáli moji rodiče. Moje touha byla být oděvní návrhářka. Protože já jsem na sebe si šila, já jsem prostě vytvářela různé kreativní modely. Já prostě na každý ples jsem měla jiný šaty. V podstatě nesmírně mě to bavilo. A teď najednou se ode mě chtělo, abych vynášela mísy po pacientech, krmila vlastně ty nemocní lidi, kteří leží na postelích. No a já jsem prostě tohle nebyla vůbec schopná jakoby přijmout. A zběhla jsem a začala jsem dělat aranžérku drobného zboží. Dělala jsem si na to kurz. Úplně něco jiného. Ale v tom jsem viděla smysl mýho života. Jenomže pak se mi narodily děti, já jsem tuto práci musela teda opustit. Zůstala jsem doma na mateřský a když vlastně bych se chtěla vrátit do stejného zaměstnání a vzhledem k tomu, že mi nevzali děti do školky, tak já jsem musela hledat jiný zaměstnání. Ale pořád jsem se snažila se vymknout tomu špitálu. Tak se mi podařilo, že jsem se dostala do podniku výpočetní techniky. A pracovala jsem asi 2 roky v podniku výpočetní techniky, ale tam se mi začal šíleně horšit sluch. Takže jsem to musela ze zdravotních důvodů opustit. A nezbylo mi nic jiného, než se vrátit teda do nemocnice. Ale vrátila jsem se jako administrativní pracovnice na rentgenové oddělení, ale podotýkám, že než jsem tam nastoupila, tak jsem o víkend jsem proplakala. Já jsem tam šla s takovým odporem, já jsem jenom věděla, že potřebuju práci. A pak jsem se tam teda dostala jsem se tam do výborného kolektivu. A najednou jsem zjistila, že ta práce mě docela baví, protože teda nejsem u toho lůžka. A musím říct, že jako byl to nějakou dobu taky můj život. Pojďme ale k tomu, co vás pak vedlo z tady té práce, která vás vlastně bavila, že jste si otevřela svoji vlastní ordinaci, můžeme nazvat, nebo poradnu s tou detoxikační medicínou, kde jste se vůbec k tomu dostala, jak jste se o ní dozvěděla. Ano, pracovala jsem na rentgenu, měla jsem mezi lékaři spoustu kamarádů. To znamená, že pomalu každý zdravotník nemá svého obvodního lékaře, protože vlastně v tom zdravotnictví pracuje a každý lékař vám poradí něco. To znamená, já bylo období, kdy já brala třeba 15 léků, ale můj zdravotní stav se nelepšil. No a potom, když už opravdu ten zdravotní stav byl v takovém stavu, to mi bylo 45 let, kdy se uvažovalo o invalidním důchodu, tak jsem si řekla, no přeci já nemůžu jít do invalidního důchodu. A jednoho dne jsem našla takový malý letáček, osteoporóza z pohledu přírodní medicíny, přednáší lektor doktora Jonáše Marie Zítková. A já jsem na tuto přednášku šla ne s dobrým úmyslem. Já jsem tam šla na výzvědy. A najednou, když jsem tu Marušku poslouchala, tak jsem si uvědomila, že to je ta pravda. Protože je to celostní přístup. To zní skoro neuvěřitelně s tím letáčkem, ale jak se říká, nic se neděje bez příčiny. U mě ne. Měla se vám dostat do ruky? Já mám silně vyvinutou intuici, protože jsem ve znamení ryby. Rybičky plujou všechno. Takže jste šla na tu přednášku. Takže jsem šla na tu přednášku a to mě opravdu nesmírně zaujalo, protože to nebylo o tom mlíku a tvarovu, co ty lidi by při té osteoporóze měli. Ale měli by v podstatě se soustředit na mateřské orgány, které v podstatě způsobují to, že ta kost, jak si řídí. Jít prostě domů. A tam jsem v podstatě dostala jakýsi
katalog tenkrát a já když jsem to asi za 3 dny otevřela, tak jsem tam našla fruktózový syrupy a Belly, jako je Alergis. A já byla těžký alergik. Takže jsem si objednala vlastně tento fruktózový syrup, po kterém se mi teda opravdu do 3 dnů tak přitížilo, že jsem si říkala, bože, čemu jsi to uvěřila. Ale já jsem to vydržela a pak jsem najednou zjistila, že už nemám alergie. Takže počátek toho vlastně správně, že se vám přitíží, pak se až udělá dobře. Nicméně ta cesta stejně ještě musela být dlouhá, nebo tohohle toho. Byla dlouhá, protože potom asi za rok pan doktor nabídl možnost. Vlastně Myslíte pan doktor Jonáš? Ano, nabídl možnost naučit se na přístroj Salvia. Tudíž já patřila mezi první vlastně zájemce o učení. No a když jsem si vlastně přivezla domů přístroj, tak mi zavolala jedna známá a řekla, slyšela jsem, že jsi si přivezla přístroj, chtěla bych změřit. Pardon, ještě kdo třeba není takhle zasvěcený, jaký přístroj? Vy jste byla na semináři pana doktora Jonáše a on tam přednášel Salvii, tedy přístroj na měření informační nebo detoxikačního zatížení organismu. Ano. Takže tam byste poprvé viděla ten přístroj Salvia a řekla jste si, že byste to teda s ním chtěla zkusit. Ano. Takhle, aby tomu jako diváci rozuměli. Takže přivezla jste si ho domů. Ano. A teď co? A teď jsem nic neuměla. Ale už jsem měla prvního zájemce. A já jsem řekla, ale já to nevím. A ona řekla, no ale na někom se to naučit musíš. A přivedla mi ještě svoji švagrovou, která měla diagnózu roztroušená skleróza. Tudíž já jsem začínala opravdu ne s rýmou. To jste odvážná. Ale s roztroušenou sklerózou. Bylo to opravdu velice složitý, protože jako mít v ruce přístroj, vědět, že to neumíte a měřit vlastně teda toxiny. A teď já jsem tam teda něco vyměřila a teď jsem ještě vzala doma kyvadlo, ještě jsem si kejvala, jestli jsem to vyměřila dobře. A tam to ale nebylo o komplexech, tam to bylo o jednotlivých zátěžích. To znamená, když tam vyměříte 12 druhů zátěží třeba, že jo, a vy můžete těm lidem dát prostě třeba 3 preparáty, vy nevíte, které je ten hlad. A tohle jste se třeba učila jak rozeznat? To jste na těch velice seminářích? těžko. To Tenkrát chce nebyly praxi, žádný to chce. semináře. Takže samouk. Samouk. To byly pouze kongresy nebo nějaký semináře nebo školení s panem doktorem Jonášem, ale ty byly třeba 2krát do roka. Nicméně vás upoutali a měla jste snahu se to naučit. Takže ano. když člověk chce, tak to jde. Víte, a potom další problém byl ten, že můj syn měl právě tu diagnózu roztroušenou sklerózu. Tak to byl hnací motor. To byl hnací motor. A jako dneska, když vidíte, jak ten kluk se uzdravil a po 13 letech, když si nechal udělat vlastně kontrolu na neurologii, tak se zjistilo, že žádnou roztroušenou sklerózu. Váš syn se pomocí detoxikační metody uzdravil s roztroušenou sklerózou. Protože ji neměl. To byla chybná diagnóza. On měl infekci neuroboreliového původu. Ale oni mu špatně diagnostikovali tohle. No to by se vystrašila každá. No jasně. Nicméně, jak jsem říkala, dneska už jste zkušenou terapeutkou. Chodí za vámi do poradny řada klientů. Vy, pokud vím, bydlíte v Táboře, kromě města Tábora, teda kde bydlíte, máte ale ještě další 3 nebo 4 provozovny. Mám ještě 3. Mám ještě Budějovice, tady Prahu a Přípravu. To mi teda řekněte, omlouvám se za otázku, jak to stíháte, jak na to berete energii, že vy ji potřebujete přece pro ty vaše klienty, ještě jim musíte dodávat tu energii. A takhle mít 4 poradny. Jako je pravda ta, že nemůžu říct, že bych neměla energii, ale já jsem se naučila nedávat energii ze sebe. Já za sebou dělám takový jakoby průtokový kanál a nechám tu energii skrze sebe proudit a ty lidi ať si vemou, kolik potřebují. Poslouchají vás vaši klienti, dají na vaše rady, když jim, co jim třeba takhle, když bych byla vaše klientka a přišla
s nějakým problémem, tak jaký je ten prvopočátek toho? Vy mě vyslechnete? Ano, já si nejdříve Změříte? napíšu vaši kartu, abych to měla na co měřit a zeptám se, s čím jste za mnou přišli. A vy léčíte pomocí detoxikačních přípravků jenom? Nebo ještě i něčím? Já nepoužívám nic jiného. Já jsem opravdu se naučila používat jenom metodu pana doktora Jonáše a myslím si, že tohle by měl dělat každý terapeut, který se rozhodne pro detoxikaci. Protože, víte, já to vidím tak, že jestliže řekněme žena, která dělá masáže, se rozhodne, že si k těm masážím ještě přibere teda detoxikační medicínu, tak nebude ani jedno dělat na 100%. Já si totiž myslím, že jestliže chci něco dělat, tak se do toho musím položit úplně celá. A ne, abych prostě dělala půl dne masáže, půl dne jsem dělala detoxikaci, k tomu ještě třeba si vzala nějaký jiný přípravky, kdy ty firmy od vás vyžadují nějaký odběry, teď vás to nutí prodávat. A ty lidi prostě jako ví, že když za vámi přijdou, tak jdou za vámi jako za detoxikačním poradcem. To dokonce jsou klienti, kteří mi volají, prosím vás pěkně, a to děláte jenom metodu pana doktora Jonáše? Ano, jenom metodu pana doktora Jonáše. Tak oni už ji věří a oni si ji Ano. sami vyhledávají. Ano, Což ano. je dobrá vizitka. Máte nějaký případ, taková klasická otázka, případ, na který jste opravdu hrdá, třeba to se vám povedlo, na to ráda Ježišmarja. vzpomínáte, je jich hodně. Je jich hodně, je jich opravdu hodně, protože víte co, vezměte si, že já mám za den takových 12 až 16 klientů. To znamená, já v 9 hodin ráno sednu, mám třeba půl hodinu pauzu na oběd a jedu. Jo. Mám to po půl hodinách. To znamená, že já si ani nepamatuju jména, já nepamatuju, ten klient přijde, já jsem tam pro něj, on odchází, já zapomínám. Ale mám spoustu lidí, kteří se vrátili zpátky do života. A zrovna jako tento týden jsem asi vypustila takový 3 klienty a řekla jsem, už nechoďte na kontrolu. To jsem se chtěla zeptat, jaký nejčastější problémy třeba klienti mají a dá se porovnat například klientela v Táboře anebo v Praze, takže třeba v Praze mají lidi více stresu, více psychických problémů. Neřekla bych. Víte co, dneska v podstatě všude žijí stejní lidé, akorát v jiném městě nebo na vesnici, ale ty životní příběhy a osudy jsou ohromně podobné. To znamená, že každý člověk přijde s nějakým problémem, ale vždycky tam najdete spoustu toxínů, psychických, emočních, blokovaný emocionální konflikty. A teprve vlastně tyto psychické bloky vlastně jsou zodpovědný za to, že to tělo tam drží ty ostatní toxiny. Takže To pokud znamená, se to ten má člověk každý nedá psychicky do pořádku, všechno je to psychicky. A je to všechno, je to vlastně jakoby o celku. Jo? Tady nemá význam řešit plíce, když člověk přijde s plícema, protože na ty plíce v podstatě působí řada dalších orgánů. Jestliže To si člověk neuvědomuje, že to je vlastně takhle propojený, že nejde si léčit jenom Ne, to ledviny, nejde, to jenom nejde. plíce, Ne. jenom třeba bolesti hlavy, všechno Ano. je v tom těle propojené. protože každý orgán v podstatě je složen z několika dalších tkání. To znamená, tady záleží na tom, v jaké tkání v těch plicích je problém. A jestliže bude problém, já nevím, v epitelové tkáni, tak je potřeba najít matku a řešit vlastně matku této epitelové tkáně. Takže chcete říct, že třeba už i dítě se narodí s tím, že má v sobě toxiny? No jasně. Přechází jako... Víte proč? No, protože v současné době je spousta toxických rodičů. Takže oni to už předávají tomu dítěti. Oni to předávají dítěti. Víte, moje dcera je učitelka na základní škole a ona má možnost sledovat tu toxicitu u svých žáků. A tvrdí, že rok
od roku je to horší. Je to strašné. Jako dokonce říkala, že má ve třídě skupinu dětí, na kterou musí čekat děti, které jsou schopné jít dál. No. A teď oni nemůžou jít dál, protože se čeká na tu toxickou skupinu dětí. A co to je konkrétně třeba toxická skupina dětí? To jsou děti, co mají třeba nemoci, já nevím, Žádný ADHD? nemoci. Ne? To myslíte psychicky? Ne, to jsou děti, které prostě, oni nemají ani žádnou takovouhle diagnózu. Oni pouze jsou nesoustředění, nechápou. Jo. Oni, tam je problém i třeba, já nevím, udělat rovnou čáru. Rozumíte? To je opravdu v současné době tohleto velký problém. Jako myslím si, že tady nad tím by se jak si někdo měl teda zamyslet, protože jestli nebudou dospělí lidé, kteří chtějí mít děti, jestli oni nebudou detoxikovaní, tak já si vůbec nedovedu představit, co bude za 20 let. To je pravda. Z toho úplně mi... Já vím, no. Z toho vstávají úplně na ruce. Víte, to je právě to, že když se jenom podíváme na ty ohromné koncerny, jenom třeba na potravinářský průmysl, co nabízí vlastně všem lidem na této planetě k jídlu. A děti to mají už od začátku? A děti to mají už od začátku, to znamená, mně to připadá, že potravinářský průmysl si potenciálně vlastně připravuje pacienta pro farmacii. To je to pravda. Protože máme-li pacienta, můžeme léčit. Bude se nám dobře žít. Vy máte i dětskou klientelu? No jejda. Jo. Dětí je velké množství, ale děti jsou úžasní. Já si vzpomínám na kluka, který vlastně byl teda žákem mojí dcery a to bylo absolutně nezvladatelný dítě, ač byl teda velice chytrý. A moje dcera vlastně teda doporučila té mamince detoxikaci a ten kluk přišel ke mně do poradny a první, co bylo, se rozhlídl a řekl, tady bydlíte? A já říkám, ne, tady nebydlím, tady pracuji. Máte to tu moc hezký. Bystrý. A já říkám, tak mi pověz, co tě trápí. A on říkal, já strašně zlobím, ale jinak jsem úžasně chytrý. Pomůžete mi s tím? A to bych chodil do druhé třídy. A já jsem říkala, no budu dělat všechno pro to, abych ti pomohl. A on se podíval na matku a říká, můžu se tě zeptat, proč jsme sem nešli dřív? Chodíš se mnou po všech doktorech a zatím mi nikdo nepomohl. A musím říct, že opravdu tam jsme museli teda upravit i stravování. A ten kluk opravdu teda dodržel to, co já jsem řekla. A přišel ještě potom jednou na kontrolu a od té doby nepřišel. A tohle jsem byla, protože moje dcera vede dramatický koroužek a měli krásnou pohádku. A on tam hrál prostě prince Jiříka, nebo toho kuchaře Jiříka ve Zlatohlase. A on nádherně zpívá, bylo to hudebně zpracované. A já jsem si uvědomila, že to je ten Michal, který v podstatě byl před asi 4 lety u mě v poradě. Tak kdyby toho Jiříka si nezahrál, neměl by na něj trpělivost. A bylo to fakt úžasné. Paní Maruško, pojďme teď trošku z jiného soudku. Když dovolíte, mě na vašem Facebooku velmi zaujal jeden příspěvek, který jste si tam zveřejnila. I když tedy podotýkám, že nejste autorem, ale cituji. Nevidíte je, protože neprotestují, nestaví mešity, neorganizují se, jen tiše trpí, drží hubu a krok. Jsou ale mezi námi, je jim velmi špatně a v globálu žijí na hranici chudoby. My pomůžeme raději uprchlíkům a vlastní prarodiče, ke kterým bychom měli vzhlížet, necháme téměř pochcípat hlady. Jsme lidé, ono to pak teda ještě pokračuje dál. Ono je to v současnosti dosti ožehavé téma, jak teda uprchlíci, tak naše chování a náš vztah ke starým lidem. Když dovolíte, já se vrátím k tomu aktuálnímu tématu. Jak třeba vy se díváte na problematiku uprchlíků? Teď tady u nás probírá se to ze všech stran. Zeptám se i vás. Víte co, no, jako co na toto říct, jo? Jako není daleko doba, kdy i z naší republiky odcházelo spousta lidí, protože
jim nevyhovovalo politické zřízení, že jo? Tudíž taky hledali azyl někde jinde. No ale to nebyly takový snad davy jako No, teď. nebyly, A nebyla to ano. jiná kultura. Ano, nebyla to jiná kultura. To znamená, že věřím tomu, že mezi těmito uprchlíky je spousta matek, který mají strachy o děti třeba, že? Ale určitě nebudou všichni. A je mi opravdu hodně líto teda to, když si uvědomíte, jak žijí lidé, naši rodiče, prarodiče, jako moje už teda jenom rodiče, protože prarodiče už nemám, ale těm nikdo nepomůže. Ty jsou v pozadí. Ty jsou opravdu v pozadí a opravdu jako ten důchod, který mají vyměřený sociálku, to je dost bída. Protože to jsou lidi, kteří vlastně této zemi věnovali celý svůj život. Chodili poctivě do práce, starali se o děti, vychovali řadu úspěšných lidí, kteří v podstatě tu zemi nějakým způsobem teda povznesli. A dneska jsou opravdu na hranici chudoby. Vidím to na klientech, kteří ke mně chodí. Je jim 70 a chtějí třeba svoje tělo detoxikovat. Ale přitom si jasně uvědomí, že to nebude zadarmo. Zrovna dneska ráno, než začal seminář, mi volala jedna paní, že ke mně chodí její maminka a že má dneska svátek a že by jí vlastně chtěli dát nějaký dárek, to znamená, že je ke mně objednaná asi za 3 týdny, jestli bych jim to mohla dát jakoby zadarmo a ona mi to zaplatí vlastně. Rozumím. Že ano. Víte, to je právě to, že jako ty lidi, když přijdou, tak se mnou tak mě prosí o schovívavost v počtu preparátů. Protože na ně oni by chtěli. Oni si na ně musí ušetřit. No to je pravda, že problematiku starých lidí a vůbec dnešní ekonomiky to by bylo na další velký rozhovor. Nicméně vycítila jsem z vaší odpovědi, že vy zjevně máte velkou úctu a obdiv ke starým lidem. Víte proč? Protože tam, kde jsou oni, tak my se pomalu suneme. Aniž si to uvědomujeme. My si to ani neuvědomujeme. Ale nejenom my, ono i ti politici, všichni tam budou. Všichni tam budou. A oni dneska vlastně, jak si utváří zákony, který oni vůbec dneska netuší, že uplyne pár let a jestliže se nezmění nějaký, jak se opět politické zřízení, že jo, tak prostě oni taky si půjdou pro ten výměr toho důchodu. Já už mám taky vyměřený důchod, že? Já už jsem 2 roky vlastně v důchodu, ale z toho se žít nedá. No. Jako já děkuju Bohu, že jsem poznala teda detoxikační medicínu. Z toho důvodu jsem zdravá. A nemusím si docházet vlastně do lékáren pro léky, protože to tam taky není zadarmo. Vy někde píšete, nebo nevím, někde jsem se dočetla, že jak se lidem třeba před narozeninám svátku hodně štěstí a zdraví, vy preferujete to štěstí, to mi k tomu, o čem se teď bavíme, moc nejde. Já bych spíš řekla, že vy řeknete hodně zdraví. Proč hodně štěstí víc než zdraví? Víte proč? To jsem právě pochopila až tady, když jsem začala pracovat s touhle detoxikační medicínou, protože šťastný člověk nestuně. A jsme zase u té psychiky. A už jsme zase u té psychiky. To znamená, jestliže my budeme detoxikovat srdce, plíce, ledviny a slezinu a nezasáhneme do nervového systému a neodstraníme vlastně ty staré bloky, který si každý z nás sebou teda nese po několik desítek let, možný stovek, to nikdo neví, protože mozek má ohromnou kapacitu, která je využívána na 10%. My vůbec nevíme, co tam je. Myslíte jako přenosy od našich předků? Určitě. Víte, jako já jsem mívávala třeba sny, který jsem nikdy nemohla zažít. Mně se zdálo neustále, že prostě se potkávám s nacisty. Já jsem 54. ročník, že? To znamená, já jsem se nemohla s nimi potkat, ale kdo se s nimi potkal, byla moje maminka
a byla moje babička s dědečkem. Že jste si to přinesla vlastně. Tak. Pak se mi zdávalo, že prostě žiju na nějakém zámku, kde jsou všude bílý prostěradla a já se s tím zámkem loučím. Odcházím odsud. Co jsem tam dělala? A když jsem vydetoxikovala vlastně mojí mysl, tak skončily tyto slova. Pardon, čím se třeba detoxikuje tady to, o čem vy mluvíte? Můžete jmenovat třeba, jak to si... Já si myslím, že určitě. Jako máme preparáty, které já mám velice ráda, je preparát Nodegen. My tomu říkáme vlastně detoxikace psychocest. To znamená, to jsou takové ty opouřené prožitky, které buď to jsou prožitky naše, ale hlavně to může být prožitky vlastně našich předků. Potom je výborný preparát emoce stresu, což je vlastně, ten zasahuje do amygdaly a hypokampu. Že jo, to je vlastně limbický systém a emocionální paměť. Potom vlastně používám já hodně preparát diamínu, což je emoční stres. A to všechno jsou přípravky z dílny pana doktora Ano, Jonáše, ano, ano, který ano, pracuje. ano. No já bych se určitě s váma, bohužel čas nás tlačí. Já bych se s váma určitě ještě setkala, ráda sešla v nějakým dalším rozhovoru, kde bychom si popovídali o těch přípravcích a vůbec o jednotlivě, na co který pomáhají, protože to je určitě téma dost zajímavé. Já bych vám chtěla moc poděkovat za tohle dnešní setkání. No, já děkuji za pozvání. A přeji vám hodně úspěchů. Děkuji. Nejen v práci, ale i v osobním životě. Děkuji. Abyste měla teda hlavně to štěstí. Děkuji Děkuji. vám a loučím se s diváky a děkujeme za pozornost.